Mikuláš přinesl nám zemníček, když Mikuláš nadeluje, celtík za ním poskakuje. Mikuláš přinesl nám zemníček. Jenčeli, kam koničky pojedeme, na luka, až kukačka zakuká, kukačka už zakukala, má panenka zaplakala, kukačku už nekukaj, má panenko neplakej. Jak se to zpívalo? Jde auto po silnici, zataloubalo na slepici, slepice se ulekla, ze silnice utykla. Jde auto po silnici zase, nebo píšničku mám pospívat. My jsme tam ještě spali a jsem si jela s autem mahala a ještě jsme tam jedli. Co ještě? Já jsem se s Haničkou Janičkou jsem si zahala. Víš? To já sám ani nevím. Tetka. Je. Čenáčtýho. Sense. Teďka to nahlaj. Dneska je 13. prosince. 1993. Aha. Tak řekni 1993. 19. Skáká pes přes obec, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, pero na klobouku. Pesku náš, co děláš, že tak vysel stále, řekl bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. Skáká pes přes obec, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, pero na klobouku. Pejsku máš, co děláš, žeš tak vesel stále, řekl bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. Teďka pusím. 1, 2, 3, 4, 5, čus to, Janku, čus to šned. Bamboly pečený, byly malomastený. Jedna, dvě, tři, 4, ne, jsem spíchla. Nevadí, tak začni znova. Pecna spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pecař není doma a mladý to neumí. Zavoláme krmníka, ten má dobré nápady. Strčí štětku do komína a už je to hotový. O půlnoci přišlo na ně
prosince 1993. Ze syna. Ty vole, jak to říkáš, že to už padne. Ona se zbláznila. Trafikovou. Tak krásivej, Já nevím. pojď tam spolu, jako ledovou. Tak co? Rozbačitej. Láska, jo. A jsme ti ledová. Museli dostat. Jako to prostě. Já si to nezamím. Já jsem, ona to tam nastěla. Dál trápení po ulici, Kareni volala, aby šel zatratovat. Hele, Ado. Měl bych to fakt vzít, jestli pořádně. Já se pětou nějakou vařičkou vařím. On je strká do slámy. Zpívejte něco pořádného. To tady vás když mlátím, budou tady být. No tak já už nějakou lidovku, ne? Tak víte, co mám zaspívat? Co se Říkám, co říkám. Co se hasiči, co se dělali, že jste nám to pívovárek moře nechali, a že moře nechali, i tu hospodu, ne, ty starý